Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa a vítám vás po dlouhé době videa. Řeknu vám, proč nevyšlo dlouho video, a to je z technických důvodů. První důvod je takovej, že vždycky, když jsem se pokoušel natočit video, tak mi to prostě spadlo. A druhý důvod je, že se to vždycky stakalo, proto jsem to nemohl vydat. Každopádně, kvůli tomu tady nejsme a jsme tady kvůli třem věcem, jo asi dvou věcem. Co tady kvůli dvou věcem? První věc je, že videu zásadní změna, který bylo, vyšlo ten den, kdy byl první den, byl den před prvním dnem ve škole. Co jsem vám říkal, ať mi napíšete jakoukoliv otázku, jakou byste o mě chtěli vědět. Přišly mi dvě otázky, se chtěli něco zeptat. Jenom dvě. Že první je, čím chci bejt, až budu velký. No. Potom se hádá můj mozek furt a potom jsem přemýšlel hodně dlouho. Každopádně já jsem měl rozmyšleno před tím, co bych chtěl dělat, ale když mi ten týpek dal otázku, tak jsem si řekl, vážně tím chci bejt. Ano, mě baví programovat, takže bych chtěl třeba naprogramovat nějaké věci, případně hry. Asi největší příklad byl Mojang. Znáte to, ne? To nezná, tak jste úplně pitomí a neznáte Minecraft. Když tak Minecraft jako vytvořil Mojang, který se teď valí v prachách. Ale fakt v prachy vydělávají. A kvůli tomu, že potom prodal Notch, ten ředitel Mojangu, tak to prodal Microsoftu. A to se nepatří. Prostě bych chtěl programovat věci, případně hry bych chtěl programovat. Druhá otázka je, že nějaký týpek mi napsal, kolik mi je let, páč neumím říct R. Já to slyším normálně, že umím říct normálně R. Kde mi napište do komentářů, jestli umím říkat R, protože jakmile já řeknu R, tak já rozumím tomu, že jsem řekl R. Chápete, že já sám slyším sebe, jak říkám R. Jestli to u vás není slyšet, že říkám R a něco úplně jiného, to mi napište do komentářů. Tak, tam to bylo všechno. Teď bych vám chtěl ještě něco oznámit. Chtěl bych vám oznámit jednu věc a to je to, že mám YouTube kanál druhý. Jej. Tam je to převážně na top 5, top 3, top 10 věcí. Páč se teď hodně kouká na Pixeloréze. A já vám teď řeknu, jak se to jmenuje. Mirvoa top 5. Správná výslovnost je Mirvoa top 5. A něco vám řeknu o tom, jak ten název vůbec vznikl. Všechno to začalo ve škole, kdy mi spolužák jménem, řeknu mu jenom přezdívku, pod kterou natáčí na YouTube, Studio Rohlik TV, pokud neznáte tento kanál, můžete se podívat tady, nevím kde teď, mám velký karta, tady, nevím, s jeho kanálem, kde mu můžete ovšem dát odběr, like, dislike, comment, jo. A on mi začal říkat Mirua, nevím proč mi najednou začal říkat Mirua, a já, what the fuck? A jednoho dne jsem se rozhodl, že jeden kanál je málo. No, vlastně za celou řádku, co natáčím na YouTube, tak mám poměrně velký jakoby rejstřík, by se dalo říct. Měl jsem asi nějakých 5 kanálů. A asi to teď furt jeden existuje. Pokud nevíte, o jaký kanály se jedná, tak se podívejte na odběr za 25 odběratelů. Každopádně to tady není. Nejsme kvůli tady tomu videu, který jsem vydal x měsíců, co jsem to vydal. Ale jenom kvůli tomu, že by byl rád, kdybyste tam i tam dali odběr, protože natáčím. A prý podle kámošů, prostě podle dětí ze školy, do té chodím, tak mi řekli, že to je celkem good kanál. I když poměrně ten kanál mě hejtovali, fakt jako hejtovali. Trojde mi napsal na Instagramu, ať si zahrál modrou verlibu, když jsem tam dal příspěvek, co mám natočit. Jo, pak je hromada, bylo
To bylo hromada prostě nadávek, ano, věřte mi. A ne jakoby na YouTube, Instagramu a tak. Ale spíš ve vští škole. Tak. Takže bych byl rád, kdybyste mi okamžitě tam dali odběr. Budete mi mít tady, nevím, kde vám vlastně vyletí karta, nevím. Kde vám vyletí karta. Tak tam dejte odběr, páči to super kanál. Mám tam už jedno video, top 10 nejprodávanějších her v současnosti, takže se určitě podívejte. A to by bylo asi vše, takže pokud se vám video líbilo, můžete zanechat like, případně odběr, sdělit to mezi své kamarády a u dalšího videa čau.